Ahoj, já jsem Petr. Ahoj, já jsem Míša. Kolik ti je vlastně? Tobě je 12? Vypadáš pěkně. Chceš vidět, jak mi stojí? To je Bára Chalupová, já jsem jmenuji Vít Klusák a my jsme režiséři toho celovečerního dokumentu. Téma je zneužívání dětí na internetu. Pokud bychom vás vybrali, tak byste přistěhla, že vám je těch 12 let. Použili bychom vaše fotky z dětství. Teď jsme ti založili profil, ale ona to má 900 žádostí na Facebooku, chápeš to? Všechno, co si povídáme, nebo posíláme, jenom pro nás dva, jo? Jak by mohli na tohle začít? Fakt?